že 300 mAh baterie je prostě super. A se to mohou aspirovat na jednoho rekordman mezi malými telefony. A vidíme, jak to vydrží v praxi, takže na to se rozhodně těším, až si toto zkoušíme. Tohle je samozřejmě USB-C konektor, máme tady reproduktor, tady nic zvláštního, už dalšího zde nenacháme.